Pane Rado, jak moc mrzí, že jste to utkání nedokázali dovést do vítězného konce? Neptejte se mě. Co říkáte tomu penaltovému momentu? Vy jste se hodně rozčilil, ale nebyla podle vás? Z mý pozice nevím, z lavičky, ale v 90. minutě písknu jakouhle penaltu, já nevím, musím se na to podívat, nechci dělat závěry zbytečný teďka. Samozřejmě, že nás to mrzí, já si myslím, že jsme byli celým zápase lepším mužstvem, až na začátek druhého poločasu, že jsme byli herně lepší. Domácí prakticky do 70. minuty měli jeden roh na to, že jsou druhý. Nás postihli určitý věci, ale myslím, že to bylo takticky svázané utkání a samozřejmě nás to mrzí, protože jsme měli věra. Dnes jsme viděli agresivnější Spartu, která hodně vysoko napadala. Jak jste spokojený s těmito prvky ve vaší hře? Tak samozřejmě já jsem spokojený s předvedenou hrou. Hráči bojovali, snažili se samozřejmě vidět, že nám chybí nějaká lehkost. Ale myslím si, že těch 14 dní, které jsme měli, že nám pomohli. A já jsem přesvědčený, že to půjde dopředu, ale já chci dělat fotbal poctivě. Dělal jsem to celý život a budu to dělat do toho a budu proti tomu bojovat. Zeptám se ještě, na čelo tabulky ztrácíte pořád ještě hodně bodů, ale může ten dnešní výkon být takovým novým impulsem pro zbytek sezóny? My jdeme zápas od zápasu, máme doma Brno, musíme se na to připravit, aby jsme to zvládli a necháme to, jak to bude pokračovat. Díky za rozhovor. Mockrát.